Jdeme naše video, nebo spíš seriál Smrt na kempování. Ano. Tak. Ježišme, mě umřel zničený kamarád. Co budu dělat? Mami, já se jdu projít a podívat se po okolí. Aťa! Ahoj. Jak se jmenuješ? Já jsem Vanessa. A já Nikola. Hezké jméno. Tak kdybychom byli nejlepší kamarádky. Tak jo. Tak dobře. Teď jdeme k nám. Tak jo. A do jaký chodíš školy? Já tamhle za rohem. Já schodím zase tamhle. To je blbý. Nechceš si vstoupit sem do naší školy? Ne, díky. Aha, tak jdem. Podívej, já jsem vyšplhala. A nechceš... A co, kdybychom jeli na kempování, tamhle, vidíš, je to za rohem. Tak jo. Mohlo by to být senzační. Tak třeba... Počkej, podívej se tamhle na tu šedivou kočku. Nevíš, kdo to je? Ježiško, co ty můžeš radši na ní, k ní nechod. Radši k ní nechod, já se bojím, že jsi zlomíš. Tak jdeme za... Tak ne, třeba zítra večer uděláme to kempování, já už musím jít domů. Tak čau. Čau, tak já jdu zítra do školy. Tak čau. Ahoj, tak zítra večer, ne, zítra odpoledne si dáme sraz. Tak, ach jo, zase ve škole, já se těším na ten game. Škola blbá, všechno blbý. Proč už je zase ta blbá škola? Těším se na kempování. Paní učitelko, už jsem to dopsala. Tady máte paní učitelko. Tak na shledanou. Škola končí. A jde se na kemping, oh yeah. Ta. Zazvoní. Tantan. Ahoj, tak můžeme jít? Jo, tak jdeme. Já jsem ještě nikdy nekempovala. Já taky ne. Tak pojď. Musíme jít přes kopce a ještě jednou do kopce a už jsme tam. To je. Čau. Tak a jsme na místě. Jo, mě bolej nohy. Ježiš. Hele, podívej se na tamhleto. Tak jo, to se povedlo. Jen ať si tam leží. Tak. Konec! A jestli někoho uvidím, tak ho zaškrtím. Takže čauky!